Pavel Maslák ovládl 200, čas 21.84, tak budete spokojený? Určitě jsem spokojený za titul. Trošku mě mrzí, že stále Janírka je přede mnou v tom nejlepším čase, že má lepší sezon bez jak já, tak to trošku kazí tu třeštičku na dortu, ale i tak jsem spokojený. Vy jste to trošku zmínil, ten váš závod byl možná jedním z nejotevřenějších, co se týkalo ambicí na vítězství. Byl tam Honza Jirka, ale také Jiří Polák, tak jak moc těší ten titul právě tím, že jste měl solidní soupeře? Já si myslím, že tento titul byl nejtěžší z těch předchozích pěti, co mám na 200 titulu, takže určitě to bylo hodně nabitý, bylo to otevřené a vlastně dokud ten závod neskončil, nikdo nevěděl, jak to dopadne. O vás se vždycky říkalo, že jste specialista na halu, tak teď vás čeká Toruň, tak s jakými ambicemi tam pojedete? Zatím se pro mě neběhá nějak extra rychle, což je dobře pro mě, protože ani já nejsem nějak extra rychlý, takže já si myslím, že ty ambice jsou nejvyšší, takže budu doufat o boj o medaile. Vy dnes slavíte své jubilejní 30. narozeniny, všechno nejlepší, co si k ním vlastně přejete? Moc krát děkuji, já jsem si tady nic nepřál, ale kdybych se měl něco přát, tak určitě zdravím mě a celý rodině, to je takový to nejdůležitější. Díky moc a gratulace k titulu. Děkuji.